이렇게 하셔라. 네, 그렇죠. 프랑스 밥다. 거기다가 이렇게 하면 되지. 근데 막 그렇게 해주면서 그냥 앞에 To lezeš ty, jeli to. No, Cetunga. Děláme reportáž, ne? Ano, viděli jste vlastně vystupujeme další dement, čínské jo. Vlajky. Tak pojď pryč. Zastavujte se. Zapomeňte myšlenku. Online přerušení. Nepřátelského Číňana, který nám nedal prostor pro reportáž. Viděli jste na hlavním náměstí v Pekingu před palácem Mao Tse-tunga státní vlajky. Děkuji. Ni hao.